Zbývá nám tu po trojuhelník a hledat výšky v něm je asi nejtěžší z těch tří typů. Ale to nevadí, vy to zvládnete, protože vy jste strašně šikovní. Takže, výška na stranu C, ta je jednoduchoučka, tu už jsme dělali dvakrát, tu umíte. Strana C, ryska na stranu C, z vrcholu C, spouštím kolmici. Nezapomenu označit výška na stranu C. Tady mám průsečík patu C, C, C. Tak. No a teď přijde to těžší. Budu hledat výšku na stranu A. Takže najdu stranu A, to je tady, naproti Ačku, to víme. Rysku na pravítku si dám na stranu A. A teď bych měla dojet tady tím pravítkem až do vrcholu A. A koukejte, co to udělá. Pojedu, pojedu, pojedu. A já jsem v bodě A až tady a jsem úplně tady mimo ten trojuhelník. Vidíte to, já jsem vyjela ven. Takže, když takhle vyjdete ven, tak tady tu část my si tam musíme protáhnout. Takže já vezmu pravítko a tady tu stranu A, já si tady protáhnu, jenom takhle čárkovaně je to pomocná čára. Tak, protáhla jsem stranu A a jdu znova, jo? Takže dám rysku na stranu A, dojedu si do vrcholu A, a tady, tady k té pomocné čáře dělám tu výšku. Koukejte. Tohle je výška. Já si to tady ještě protáhnu kousíček dál, jenom ten C, abych vám potom něco ukázala. Tak, takže výška na stranu A je tohle. Tady odsuť ta čára až tady k tomu vrchu, tady k tomu bodu. Je mimo ten trojuhelník zadaný, ale to vůbec nevadí, je to prostě výška v trojuhelníku. Teď zkusíme výšku na stranu B. Strana B je tahle, takže bych zase rysku měla dát na stranu B a potřebuju dojet do vrcholu B. A koukejte, já už jsem tady na konci té strany B a pořád nejsem v tom B. A když dojedu až tady do B, tak mi to zase vyjede ven z toho trojuhelníku. Takže já zase potřebuju tu stranu B tady protáhnout. Protáhnu. protáhnu. A jedu znovu ryska na stranu B. Dojedu si tady do toho vrcholu, hlídám si pořád tu rysku, abych ji měla přesně na té straně. A od té pomocné čáry do toho bodu B spojím. A to je výška na stranu B. Já to tady ještě protáhnu. Tak. Takže odsuď sem výška na stranu B, odsuď sem výška na stranu A a odsuď sem výška na stranu C. A my jsme si vždycky v každém z těch trojuhelníků ukazovali, kde se nám ty výšky protnou, že se nám protnou v jednom bodě. Tak když já tady protáhnu tu výšku, tak tady mi zase vyjde průsečík těch příjmek, na kterých leží naše výška.